Jak byste popsala sama sebe 2 až 5 slovy? Klame tělem. Kdybyste byla neviditelná, kam byste ráda nakoukla? K Dalai Lámovi do pokoje. Co považujete za svůj největší problém? Často pochybuju o své síle, o svých darech. Co si o vás lidé často myslí a rozhodně to není pravda? Často si myslí a často mi říkají, že působím přísně a přísná určitě nejsem. Jaký je váš ranní rituál? Probudit se. Jak vám voní konflikt? Konflikty mě baví. Myslím, že když jí má člověk dobře projde, tak z toho může vzniknout něco hodně poučného, užitečného i legračního. Jakou barvu nebo chuť má láska? To už jsem odpověděla. Co považujete za svůj největší úspěch? Že žiju.